Dobrý den, ahoj. Vítám vás při sledování mého pořadu Dialog 21. Je to pořad, kam si budu zvát zajímavé, inspirativní hosty a budu s nimi mluvit o dnešní době, o dnešních krizích, ale i o budoucnosti, kam směřujeme jako lidská společnost. A já jsem moc rád, že mým prvním hostem je profesor Miroslav Bárta, můj dlouhodobý přítel. Člověk, s kterým jsme o civilizacích se bavili již mnohokrát. Já si pamatuju naší cestu v Amazonii někdy před 5 nebo 6 lety, kdy jsme řešili budoucnost kolapsy civilizací. Miroslav je vynikající egyptolog a zároveň myslitel a filozof. Je to autor nádherné knihy, kterou moc doporučuji, o 7 zákonů civilizacích, jak vlastně civilizace vznikají, jak končí, co to je kolaps civilizací. Měli bychom se bát kolapsu civilizací, nemusíme se snad bát, ale záleží skutečně na nás, co se stane. A já bych se moc rád, Miroslave, zeptal, jak vidíš tu dnešní dobu, co se to vlastně děje, kam směřujeme, protože vypadá to, že jsme skutečně na té hranici kolapsu. Karle, ahoj a děkuju za pozvání a děkuju za to, co jsi tady řekl, i když ne všechno musí být nutně pravda, ale děkuju. Ta dnešní doba, ta dnešní doba, kdyby někdo věděl, kudy dál přesně, tak asi dostane Nobelovku, ale tak oba víme, že je to o tom mikru a o tom makru, že člověk může měnit svět a může začínat od sebe. O tom ostatně je i ten náš film, kterýho ty se účastníš si jako koproducent, tak který jde 12. 13. října do kin, Civilizace. Dobrá zpráva o konci světa. Mm-hmm. A doufám, že nebudeš někde v letadle. Ne, už to mám zarezervovaný v kalendáři. A právě ten podtitul toho snímku, že dobrá zpráva o konci světa jasně říká, že takovej ten mýtický kolaps nikdy civilizace a nezažili. Jo. Samozřejmě máme tady Atlantidu od Platóna, tak prosím, ale když se díváme po tom světě, ty jsi s náma spoustu těch lokací taky objezdil, tak spíš než kolaps je to vždycky transformace. Že? Takový ty indiáni třeba v Mezoamerice, co jdou k předkolumbovským svatyním, tam se modlí ke svým bohům, slezou z kopce a tam jdou do kostela Panny Marie. Že? To je typický, ale na druhou stranu všichni vědí, že a je to jeden z těch zákonů 7, že civilizaci determinuje, ne ovlivňuje, ale přímo determinuje množství zdrojů energie. Že když civilizace si chce udržet tu svoji úroveň, iPhone 14 a you name it, lítání prostě na operu do Milána, to všechno stojí energii, lékařská péče, školy, silnice. A v okamžiku, kdy to nemá, a to jsme dneska zažili v letošním roce 24. února, tak dneska tomu už každý rozumí, že bez objektivně levné energie nemůžeme ani udržet tu svoji úroveň, ani dál růst. Takže ten dnešek je skutečně jako velká výzva. Já si myslím, že krize, tak jak to říkáme, krize je příležitost. A ta krize ukazuje, co všechno vlastně se vyčerpalo, nebo co neděláme tak dobře, jak bychom mohli, a teď máme jako skvělou příležitost si říct tak a začneme to dělat znova. Tak tolik asi na úvod, na zahřátí tady toho talku. Mm-hmm. Ano, je to určitě tak a vlastně možná by bylo skvělý, kdyby si stručně řekl, jak je to s těmi zákony, protože já vnímám, že pro diváka to může být velmi obohacující si vlastně uvědomit, že ta civilizace se nevyvíjí lineárně, že by to bylo tak, že pořád rosteme, že nám roste HDP a pořád je nám líp. Vůbec to tak není. Je to tak, že vlastně je třeba období růstu, období prosperity, kdy lidé spolupracují, vzájemně se podporují a to obvykle bývá po kolapsu, když začíná něco nového. No ale pak ta vlastně civilizace dojde do jisté fáze plato, dále bohatne a nastávají krize, protože lidé jsou čím dál tím více hamouni, sobečtí, rozdělují se. To, co z instituce, to, co nám pomáhalo vlastně na tom růstu, tak najednou začne mít překážku a začne ty energie žrát víc, než ji vyprodukuje. Jestli bys to mohl okomentovat jako odborník. Ty si to vlastně velice dobře řekl. Já to možná řeknu ještě jednou, ale z mojí perspektivy. Ty změny se dějou skokově. Jeden příklad za všechny 24. únor letošního roku, kdy
vlastně skokově se proměnila celá geopolitika nejen Evropy, ale vlastně dá se říct světa. Kolaps v těch společenských procesech neznamená vymření a záhubu, ale jenom transformaci v důsledku mimo jiné nefungování elit, rozpadu společenské smlouvy, vyčerpání zdrojů nebo jejich nedostatku. Ty civilizace podle těch zákonů řeší vždycky to samé, jak už jsem řekl, ty změny. Pak je to právě společenská smlouva, to, jak společnost drží pohromadě. Jsou to nějaké vize. Mimochodem i slavný italský politolog Giovanni Sartori řekl, že demokracie pro svoji existenci potřebuje vize, leadership a vzdělanost. Nebo takhle, on řekl vize a já říkám ještě leadership a vzdělanou společnost. My všichni říkají, no ta demokracie nefunguje, ale to tak není. Ta demokracie funguje, jenom potřebuje mít většinu té společnosti na určitý úrovni. A dneska jsme to zažili v minulém týdnu, kdy větší část populace nešla ani k volbám. To znamená, že jim to je úplně jedno, co se tady děje. To je jako takovej odraz toho, jakým způsobem se tady provádí politika. Implicitní zákony nebo stav právního systému, kdy my jsme vytvořili narrativ, čím víc zákonů, tím víc spravedlnosti, ale ono to je naopak, čím víc zákonů, tím méně práva. Já jsem viděl tady ve své knize je ten graf, jak exponenciálně roste počet slov zákon, což je úplně šílený. Když to spotřebová energii, že to jsou právníci, instituce a tak dál. A tak oba to víme, jo. Čím je ten systém komplexnější, což je i správně, ale ještě zbytečně komplexní, tak požírá energii, která by se hodila třeba na nemocnice, jo? Na dětské oddělení tamhle rakoviny v Motole. A nebo na tělocvičny, aby se lidé více hýbali. Přesně tak. Pak je to takzvaný Herakleitův zákon, který mám rád, a si taky tady jsme se připravili, říkali, že se ti líbí. Ano, což znamená, to, co člověka vynese na vrchol, je to, co ho nakonec přivede do problému a taky to i s těma společnostma. Pak je tam zákon adaptační, že o tom, jak civilizace uspěje, rozhoduje, jestli se umí adaptovat na proměny přírodního prostředí nebo vnějších poměrů, který se samozřejmě taky měnějí. No a pak je to ten zákon technologické a energetické determinace a to dneska už po 24. únoru to vysvětlovat nemusíme, protože každý to chápe. Tak to je. A co je asi důležitý říct, jsou ještě dvě věci, než se pohneme dál. Jedna z nich je, že zatím se zdá, že všechny tyhle faktory byly ve všech civilizacích, těmi 7 zákony. Ale druhá věc je, že přesto, že ty zákony se zdají být obecně platné, nebo jsou obecně platné, věřím, nebo jsem o tom přesvědčen, tak na druhou stranu my jsme civilizací, která přece jenom je trochu jiná. Jsme v mnoha ohledech globální, máme technologie, máme komunikační nástroje, máme energii, kam spadají i peníze, a máme to poznání, jak fungovaly civilizace před náma, takže bychom mohli tomu nejhoršímu vlastně předcházet, protože se to dá předvídat na základě nějakých ukazatelů, který možná budeme mluvit, možná ne. Tak bychom měli mít ambici být jiní. Ano. Ale tu ambici zatím nějak moc nevidím, tak to je škoda, no. Já věřím tomu, že ta šance je a právě mám vize a představy, jak by se to dalo podnítit a dosáhnout toho být jiný. Aby ten kolaps, ta změna, která přijde, aby to byla skutečně změna k lepšímu, aby tam nebylo na té cestě příliš utrpení. A věřím tomu, že ta šance je. A možná já bych se rád, možná pro diváka by mohlo být zajímavý vysvětlit ten Herakleitův zákon. Já vnímám, že to je velmi vlastně zajímavá věc, že to, co přineslo, to, co umožnilo ten rozvoj civilizace, je vlastně stejná věc, stejná energie, která tu civilizaci ničí. Jak se to aplikuje na tu dnešní, co bylo na tom začátku a jak to vypadá dneska? Ten zákon vychází teda z úryvků poznání, který se dochovaly pod jménem Herakleita z Efezu, který pravděpodobně byl jeden z prvních, který se tímhle efektem zabýval nebo tímto zákonem. Zákon velice jednoduše
se dá objasnit na příkladu moderní společnosti a administrativy nebo státního aparátu, kdy na začátku, kdy ta společnost roste, má spoustu energie, tak se musí nějak uspořádávat. A k tomu vytváří instituce, které vlastně tu energii usměrňují, přerozdělují a jak říkám, energie jsou i peníze. No a v určitou chvíli poté, co ten administrativní systém roste a roste, tak dosáhne vrcholu, kdy se to zlomí a kdy začne spotřebovávat mnohem víc, než je zdrávo. Tomu říká se mandatorní výdaje v moderním pojmosloví. A nedej bože, když přesně v tom okamžiku, kdy ten administrativní systém je obrovský, mandatorní výdaje tvoří více jak třeba 80% výdajů toho celku, tak se stane, že začnou docházet zdroje. A to je ta cesta právě do pekel. A to je přesně to, že na začátku ten administrativní systém je velice produktivní, protože umožňuje budovat třeba typicky v moderní době školy, silnice, soudy, nemocnice a tak dál a tak dál. No a na konci, když už ho je strašně moc těch úředníků, tak většinu těch zdrojů pohltějí a už není na ty rozumné výdaje. Ano, a ty ve své knize píšeš o to, že takový dobrý příklad toho jsou vlastně informace, které na začátku vlastně ten první rozvoj byl knihtisk. Můžeme říct, že v nějakém smyslu byl vlastně počátek té moderní civilizace, že informace se mohly dostat širokému spektru lidí, že mohli komunikovat, že se mohli vzdělávat, učit. A dneska jsou to zase informace, které nás ničí, které nás zahlcují a díky moderním technologiím nás mají potenciál prostě uvést do velkých problémů. Je to přesně ono. Já taky, když si takhle s někým povídám, ať už je to na kameru nebo bez, tak říkám, takový myšlenkový test navrhuju. Vemte si, co dneska na nás, na tebe, na mě, na lidi tady v místnosti dopadne informací. Jo? My přijímáme 10 hodin denně nějaké informace. Neustále vlastně. Přes telefony, přes uši, přes oči, zapneme televizi, zapneme rádio, zapneme internet, furt to jede. Druhý den se člověk probudí a dá si do první kafe a teď ať si řekne, co z toho, co včera jsem slyšel, viděl, čet, má dneska ještě relevanci. A člověk velmi snadno zjistí, když to bude zítra, tak jediné, co mělo relevanci, je ten náš rozhovor. ale ne, teď jsem trochu žertoval, ale 99% těch informací vlastně už není relevantních. Jo? Ale my spotřebováváme energii na to, že to konzumujeme, musíme to nějak rozřazovat a to ten mozek se sakra zapotí. Jo? Místo, aby jsme, a to měli ty lidi před náma velikou výhodu, že měli ten čas a mohli se soustředit. Jo. Takže... A mohli mít mnohem méně myšlenek. Já vím, že statistika je, že průměr podle nějakého výzkumu člověk má každou sekundu více jak jednu myšlenku v průměrný, což je docela ohromující v tom spíš negativním slova smyslu, protože určitě dává smysl dokázat se dostat do nějakého stavu, že člověk prostě je v tom prostředí teď, že je v té mysli teď a není pořád v tom kolotoči myšlenek a dalšího. Což já ale bych chtěl říct, já rozhodně jsem proti myšlenkám. Já jsem člověk, který vnímá, jak důležité je racionální myšlení, jak důležité je umět propojit naše racionální myšlení s intuicí a emocemi, ale to nesmí toho být prostě moc, no. Je to ta správná míra. Je to tak, no, tak seš to sám. Já teď mám trochu depresi, protože já to nemám tolik myšlenek v tom čase, tak teď odtud budu odcházet zdeptanej. No. Právě seš na to dobře. Já taky doufám, že nemám tolik myšlenek. To byl nějaký výzkum, nějaký průměrný číslo. No, ty jsi řekl, že jsme přeci jenom v té unikátní době proti té známé historii a to jsou právě technologie. A já vnímám technologie, my vidíme, jaký je to obrovský nebezpečí. Každá mince má dvě strany. Technologie je prostě obrovský riziko. Nejen kvůli tomu, že zahlcují informacemi, ale i o tom, že rozdělují společnost. A ještě horší snad je to riziko, jak se dají technologie zneužít k tomu, aby rozdělovali společnost a aby zotročili společnost. My vidíme ten příklad Číny, kdy vlastně díky technologii, díky umělé inteligenci lidé jsou sledováni. A vím, že před několika lety udělali pokus, že vybrali jedno náhodné jméno z aglomerace 10 milionů plus a do 3 minut byl ten člověk nalezen dronem.
A to je strašný. A to vnímám, že je něco, co prostě musím udělat všechno pro to, aby jsme si uchránili svoji svobodu, aby jsme se nenechali kontrolovat. A prostě já jsem hluboce přesvědčen o tom, že nemůže být žádný argument pro to, aby jsme byli prostě kontrolovaní, sledovaní a manipulovatelní. A nemůže to být ani ochrana lidského zdraví, ani další věci, co se objevily. Ale to jsou ty negativní stránky těch technologií. Ale pak je tady to pozitivní. A to pozitivní je, že já vnímám, že my jsme poprvé ve známé historii v situaci, kdy v principu každý z nás může mít pokrytou tu základní pyramidu Maslowovy pyramidy hodnot, nebo ty základní stupně Maslowovy pyramidy hodnot díky těm technologiím, že ty materiální statky můžeme mít a můžeme vlastně, ta umělá inteligence nám může pomáhat, vlastně může nám naopak tu svobodu ochránit, když ji dobře naprogramujeme. Takže je to takový šíleně velký kontrast. Jak to vidíš? Tohle? Já to vidím jako podobně. Vnímám, že sociální sítě jsou manipulovaný záměrně algoritmama. Ano. Vyhledávače, vesměs asi všechny, si pamatujou, kdo vyhledával a co. Myslím si, že takovýto hnutí nebo iniciativa, která říkala, že vyhledávače by měli hned vymazat historii hledání, aby ten člověk nemohl být profilovaný, že to dává jako velký smysl. A pro mě jako laika bylo velmi poučný si přečíst knížku Chrise Willeyho Mindfuck, což je o tom, jakým způsobem byl přes facebookový profily více jak 50 milionů uživatelů ve Spojených státech byla manipulovaná volba amerického prezidenta a konečně i Brexit. Jo, tak to je něco, co je několik let starý. Tak já mám poměrně hrůzu z toho, co se dneska asi děje, aniž bychom to třeba byli schopni registrovat. A to, co některé populární sociální sítě dělají, že vytvářejí ty bubliny, které mají za úkol nedávat dohromady lidi, kteří něco baví a jsou pozitivní, ale vlastně antagonizovat ty bubliny mezi sebou. A ten příběh toho člověka a civilizace obecně je neustálej boj s entropií. Vesmír je de facto něco, co podléhá entropii a ten lidský intelekt je unikátní nástroj, jak ji snižovat. A každý, kdo vlastně nemá pozitivní myšlení, kdo místo kreativity a konstrukce volí dekonstrukci, tak by si zasloužil věčný pobyt v pekle, protože ničí tenhle svět. Jo. Ničí ho sobě, prosím, ale ničí ho všem okolo, ničí ho našim rodičům, nám, našim dětem. Ty lidi si zasloužejí věčný očistec. Já bohužel s tím musím souhlasit. Ta situace je taková, že vlastně i díky tomu, jak jsou lidé zahlceni informacemi, tak se čím dál tím víc vyplatí manipulovat, hát a prostě lidem vymývat mozky a lidé jsou tomu bohužel náchylnější tím, jak prostě jsou zmatení tou spoustou informací. Já vnímám, že co je úplně takový ten jeden ze základů prostě pro civilizaci a pro budoucnost, ať už bude ten kolaps jakýkoliv, ale pokud chceme žít dobrý svět, tak je to prostě vzdělání, je to kritické myšlení, je to to, abychom našim dětem mali vůbec i sobě, abychom se naučili myslet na jedné straně, ale zároveň, abychom v dětech dokázali probouzet intuici a emoce. Vlastně, abychom našli to spojení, tu obrovskou synergii tím, co jsme jako lidé schopni, protože já vnímám, že my jako lidé jsme vlastně úžasné výtvory vesmíru. Že to naše racionální myšlení, ten poslední stupeň evoluce je úplně fantastická věc a ta nádherná věc je vlastně matematika, schopnost chápat čísla, to je ten základ. To je vnímám jako kostra racionální myšlení číslo 1 a číslo o 1 větší. Axiomy základní teorie čísel. No a tohle pokud dokážeme, tak jsem přesvědčen o tom, že tu dobu prorazíme. A to vlastně to je ten důvod, i proč jsem se rozhodl do kampaně za prezidenta České republiky, protože to je prostě velký katalyzátor pro možné změny. A vlastně moje strategie je v tomto smyslu antipopulistická. Vlastně ta taktika je taková, doufám, že jsme v té situaci, že lidé už jsou tak zahlceni, že už tak chápou, jak je to prolhaný a tak, že když přijde někdo, kdo bude otevřený a bude mluvit pravdu,
i když není příjemná, takže se to vlastně může otočit, že to, co je netaktický, politologicky, že se může ukázat paradoxně, že to začne být výhoda. No a já bych se tě chtěl zeptat, jak ty to vidíš ohledně vzdělání, co s tím? Je naprosto zásadní, to tady si všichni opakujeme v téhle zemi 30 let a ty nějaký velký posuny vpřed bohužel nejsou asi takový, jaký bychom chtěli. To je jedna věc. Druhá věc, já si myslím zase jako laik, že končí doba takového toho kontinuálního vzdělávání, kdy do dětí budeme spát historii od začátku do konce, že by se mělo učit výběrově nějaký kritický období vždycky v těch dějinách a ten zbytek si člověk odvodí. Jo, jiná věc je, že my de facto marginalizujeme předměty, které děti učí soustavné práci. A vzdělání je o soustavné práci a vzdělání není o tom, že si najdu na Google informace. To jsou informace, ale to není pochopení. A ta matematika třeba, nebo latina, to je jedno. Něco, co vyžaduje kontinuální pokroky, protože když jeden krok vynecháš, tak jsi ztracený. A to tady není. Jo? A tím pádem se stane to, že lidi končí, je tady, a jsme u té společenské smlouvy, je tady skoro 900 000 lidí, kteří jsou zadlužený, kteří jsou prostě v exekucích. A to je frapantní porušení smlouvy společenský, protože tady politická scéna nechala zdivočet firmy, které půjčovaly peníze ne za normální úkol, ale za normální úrok, ale za šílenou lichvu. Za 30, za 50%. A to se v civilizované zemi nemůže stát. A v tomhle smyslu a jsme u těch dětí zase, takže vzdělání samozřejmě na prvním místě a jak už jsem řekl, demokracie vyžaduje vzdělání. Není chyba demokracie, když něco nejde, je to chyba těch, kteří tu demokracii tvoří. To je si myslím základ. A tak jak sleduju tvoji kampaň, tak musím říct, že se mi asi nejvíc se mě osobně dotklo pozitivně to, že jsi se rozhodl z těch exekucí zachránit všechny české děti, kterých bylo 1500 zhruba. Jako to je 1500. To je jako veliký gesto, o kterém se třeba vůbec si myslím, nebo nevím, jak to je. To budeš vědět. Bohužel, o tom se nemluví. Jako kdo tohle udělal, jo, v téhle zemi pro děti, tak to je jako klobouk dolů, díky za to. No. Děkuju. Já rád zdůraznuju to, že vlastně vzdělání nemůže být o tom učit se věci nazpaměť, ale vzdělání by měla být škola hrou na druhou. Říkám umyslně na druhou, že by to mělo mnohem více hrou a mnohem více povinností. A zvlášť v dnešní době my vlastně v naší zemi, my jsme pořád pro většinu škol, pro tu masu to vzdělání je zastaralý a přitom jsou takové možnosti, prostě kdy a já bych teda rád, já to musím říct, ta hra Mateso, nevím, jestli jsi to ještě neměl možnost na to podívat, ale to je, já jsem přesvědčen o tom, že to je fenomén pro vzdělávání, protože to je vlastně věc, kdy děti hraním zábavné hry, opravdu zábavný, něco jako Pexeso, s barvičkama, s číslama, poté, co to hrají nějakou dobu, a i dospělí, nejenom děti, tak získají intuitivní vhled do vlastností čísel, který má matfiza. Já jsem z toho úplně fascinován, že prostě, když to prostě dítě bude hrát, tak potom začne chápat, jaký je rozdíl mezi tou 4, 5, 6 a 7. Bude vidět různý čísla v různých vlastnostech, což je, je úplně úžasná věc a já rád mluvím o tom, já jsem naučil svýho syna, když mu bylo 5,5 roku a když mu bylo 6, tak jsme to hráli jsme tu velkou hru, to Mateso a pak jsem se ho zeptal jen tak, jestli by mi vysvětlil, co jsou prvočísla. Nikdy jsem to nevysvětloval. A 6letý dítě je schopno vysvětlit, co to znamená být prvočíslo, čistě intuitivně. Tak to je ta budoucnost. A proto já jsem velký optimista, že to skutečně jde, ale my prostě musíme otevřít tuto možnost začít chápat ten svět, tu racionalitu, matematiku úplně jiným způsobem. Historie. Vy jsi zmínil, že určitě nemá smysl se učit nazpaměť letopočty, ale tady zase je třeba ten metaverse jako nástroj, samozřejmě je to nebezpečí, aby tam lidé nebyli závislí, ale jako nástroj, když prostě děti jdou do světa najednou a můžou mít role
králů, princezem, všeho a může to být prostě zajímavá hra, kdy oni prožívají tu historickou dobu. To si myslím, že je zase metoda učení, která nikdy nebyla, která je úplně, to je úplně jiný level, než co kdykoliv v historii. Metaverse jsem neskoušel a nevím, jestli starý kus jako já by to měl ještě dělat. A pokud jde o to mateřo, Karle, tam je jeden problém s tím mateřem, víš. Když to budu hrát já, tak se může ukázat, jak jsem neschopnej. Což by se mi asi nelíbilo. A Albertovi jsou 3. Ale já to s ním zkusím a pak ti dám vědět, co proved. No. 3 roky, já to hraju se lidí, jsou 4. Hele, on dokáže věci používat v tak netušených kontextech, že i tvý mateř možná získá úplně novou úroveň jako nějaký perspektivy. No tak to by určitě nevěděl, to se moc těším. Skvělý. No já vnímám ještě, že to jsou skutečně klíčové věci dnešní doby je, abychom jako lidé se byli schopni bavit o hodnotách, o smyslu života, o tom, proč tady jsme, proč jsme šťastní. Já jsem včera byl na zajímavém setkání na konferenci v Plzni a tam jsme se bavili o tom vlastně, jak je člověk šťastný, co to je. A všichni víme, že a já to říkám všem lidem, i těm, kteří prostě by ty peníze chtěli, není to o tom, kolik má člověk peněz. Naopak, vím, že v Americe už je více let byl dělán průzkum a vlastně míra ano, základní materiální potřeby jsou klíčové k tomu, aby člověk mohl být šťastný, že člověk opravdu chudý, nemá co do to je prostě špatně. Ale to vlastně průměrná míra štěstí roste s majetkem do určité míry. Ale od nějakého, dejme tomu, více nadprůměrného platu naopak klesá. Takže ti lidé v průměru, jo, ti lidé, kteří jsou příliš bohatí, jsou vlastně potom nešťastní, protože to naopak obtěžuje. A ještě horší je teda situace lidí, kteří prostě prahnou pomoci a jdou za mocí. A to je pak jak droga, protože takový člověk získá moc, je chvilku spokojený, ale pak chce té moci ještě víc. A to je prostě, to je nekonečný proces. Typický mňačko, že jo, jak chutná moc a určitě se s tím dá souhlasit. Problém je třeba v Česku v tuhle chvíli, že 20% domácností už je v červených číslech. Samozřejmě, to je... A dalších 20% se tam blíží valem. A ještě se nezačalo topit vlastně. Nebo aspoň my doma netopíme. Což je 40% domácností. Jo. To je hodně. Ale k tomu štěstí, tak absolutní pravda. Já si pamatuju, když jsme začínali výzkumy v Súdánu v roce 2008, 2009, tak jsme přijeli do vesnice, kde jsme si pronajali dům, aby jsme tam mohli měsíc pracovat. Ten dům byla vlastně jenom ohrada, bez střechy a v té ohradě bylo pár postelí. Tak jsme vlastně jediná místnost na zámeček byla taková komůrka, tak tam jsme dali vybavení a tašky, ale jinak jsme spali pod otevřenou oblohou. Koupat jsme se, chodili do Nilu v oblečení, protože tím jsme to i vyprali, ty věci. Ve vesnici nebyla elektrika. A když jsem přišel za starostou, tak mě seznámil jako s radou starších a druhý den přišel mohutný místňák, Abdel Razek se jmenoval a říkal, tak my jsme se přišli jako podívat, co chcete. A já jsem říkal, no já bych vás rád najal na práci tady, protože to je velká plocha, nemůžeme to zvládnout ve 3, ve 4 lidech. A Abdel Razek říká, no a proč bychom to měli dělat? Já mu říkám, no já vás zaplatím. A Abdel Razek říká, ale já ty peníze nepotřebuju. A říkám, co budu dělat teď? No tak jsme začali kopat sami. A oni se připojili. Oni se přichodili dívat, co děláme, a pak se teda připojili. Jo. Ale člověka západního střihu překvapí dotaz nebo odpověď, ale já peníze nepotřebuju. Já všechno mám, co potřebuju. Tak to je o tom štěstí. Jo. Ty lidi byli naprosto šťastní. Je pravda, že netopili ruským plynem. A měli nevěděli, co je elektrika, nevěděli, co je nějaký šílený televizní seriál, tak bylo úplně v pohodě. Co potřebovali, si vypěstovali a jednou za týden jeli na nákup 30 kilometrů na nějaký místní trh, aby koupili to, co nemají. To znamená cukr, čaj, tuňáka, luxus, sušenky. To bylo všechno.
To je krásný. My samozřejmě nemáme tu možnost jít do takového stylu života, ale přesto já myslím, že ta dnešní doba je úplně šíleně pošramocená, jak jsou lidé rozdělení, jak se nenávidí, nesnáší a politici toho zneužívají. Já vnímám, že jsem to mluvil, jak jsou klíčové právě lidské hodnoty v tomhle. Uvědomění si věcí, jako je, co to je třeba respekt. A já bych moc rád řekl, že zdůraznit, že zvláště v dnešní době je tak moc důležitý pořád lidem vysvětlovat, opakovat, že je hodnota, že jsme rozdílní, je hodnota v tom, že máme rozdílný názory a je důležitý mít prostě respekt tomu rozdílnému názoru a ne nikoho nesnášet kvůli tomu, že s ním nesouhlasíme. A to je podle mého přesvědčení úplně tím klíčovým aspektem, abychom se jako lidé zase mohli začít spojovat, abychom se nenechali diskriminovat kvůli tomu, že někdo očkovaný, někdo neočkovaný a nenechali se rozdělovat. To je taková jedna kritická hodnota dnešní doby. No a pak je to samozřejmě zodpovědnost pro každého z nás v dnešní době. Já bych tomu možná ještě přidal pokoru a možná, že bychom měli taky poodstoupit trochu od toho našeho módu nárokovosti. My jsme všichni vyrostli teda na tom, že všichni máme svý práva a nároky a já myslím, že přichází doba, kdy je potřeba to otočit a začínat povinnostma. Jo? Protože ta množina těch povinností pak definuje ty práva a nároky. Jo? Ale když si člověk nesplní své povinnosti, to znamená, když třeba není platným členem té společnosti, pokud může, nemluvím teď o lidech, kteří jsou postižený, objektivně nemůžou, jsou v důchodu a tak dál, ale ty, kteří můžou a místo toho jsou doma na sociální podpoře nebo nejdou volit a pak nadávají, jo, to mi hlava nebere. A myslím si, že je asi důležitý a já vlastně jsem si nevšiml, že jsme se v něčem neshodovali. Jo. A že je důležitý, aby si člověk uvědomil, že je tady na chvíli, jo, a že má nějaký rodiče, nějaký děti, já už to říkám po několikátý, ale a tak jestli tenhle stát zadluží v neprospěch generací, které jdou po něm, včetně jeho dětí, jestli ten svět tady kolem nás poničí v neprospěch těch, kdo jdou po něm, no tak si nezaslouží špetku soucitu. To jsou prostě darebáci a šíbři, který tady prostě nemají být, tak si myslím, že je dobře, že vlastně i ten tvůj prezidentský narrativ nebo myšlenky jsou v tomhle, jdou tímhle směrem. No. Ano, já vnímám, že samozřejmě ta situace, co se teď děje, blížíme se krizi a jak jsi říkal, až 40% domácností asi bude mít problém. Takže teď je to prostě těžko řešitelný a teď je těžko volat po lidech, aby apelovat, aby se otevřeli svým hodnotám, ale přesto zkusme to. Ta krize bude, tu krizi překonáme. A zamysleme se nad tím, co dál. Já vnímám, že máme obrovský prostor ke změně společnosti. A to z toho důvodu, že i díky těm technologiím máme obrovský potenciál rezerv. Společnost, já vnímám, že z ekonomického pohledu, já jsem teda také ekonom, tak funguje extrémně neefektivně. A to fungovalo i předtím, i před tou krizí. A to, co je cesta, jedna velká potenciální cesta, abychom jako lidé se otevřeli tomu, že otevřeli se svému poslání, to, co vnímáme, že dává energii, že má smysl, i když je to třeba riziko. A byli ochotni jít do toho rizika, třeba změnit svoji práci a tak dále. A ty čísla jsou jasný, nějakých více jak 60% lidí dělá svoji práci čistě pro peníze. Ještě víc, myslím 70. A pouhých nějakých 10-11% lidí dělá svoji práci jako poslání. A tím pádem ji dělá dobře a efektivně. A ten zbytek, ten dělá svoji práci tak, že se snaží škodit, pokud může. Jo? A takže tohle, když si uvědomíme, kdybychom vlastně poté, co dokážeme inspirovat lidi k těm změnám, k tomu hledat si svoji práci, jít do toho, trochu do toho rizika, vzít na sebe nějaký riziko a to číslo se začne zvyšovat z 11% na 21% a tak dále, tak tady podle mého přesvědčení je potenciál obrovský ekonomický prosperity.
na 23 a tak dále. Zůstaňme u těch prvočíslech. Tak 37, to je 12. prvé číslo. Děkuji. 37 beru. Tak vidíš, že jsme ve sporu konečně. Ale to je další důležitý bod, který by neměl zapadnout, ty jsi ho zmínil, v té české společnosti, a já znám ale jiné společnosti, kde je to ještě horší. Teda, jo. A člověk s jiným názorem se automaticky považuje za nepřítele. A tady, kdyby jsme trochu statisticky snížili procento těch, kteří to tak mají, tak by taky bylo líp. Určitě. No já bych rád možná řekl, že to je ten důvod, ten princip, proč jsem se rozhodl a proč do toho jdu do té prezidentské kampaně, protože já vidím, jak ty možnosti jsou a jak to udělat. A to k tomu dokázat takovou tu změnu, k tomu lepšímu, která je možná, tak je samozřejmě musí ze spoda. Musí to chtít lidé. Politici to neudělají. Politici se tomu budou snažit bránit, protože by to ubíral moc. Ale k té cestě ze spoda je zapotřebí, aby byla inspirace, aby byl příklad. A vlastně pozice prezidenta České republiky, vlastně možná řekl, je fantastická v tom, že není exekutivní, že prezident nemá pravomoci, to je důležité, že nemá pravomoci, ale že může mít vliv, protože lidé mu naslouchají. A já mám právě promyšlený vlastně portfolium věcí, kde se dá inspirovat lidé a jít vlastně příkladem, iniciovat změny a vlastně snažit se společnost posouvat tomu lepšímu. A ta šance je teď, té krize. Já si myslím, že určitě společnost potřebuje změnu toho, čemu já používám rád to slovo narrativ. Prostě toho narrativu nebo toho paradigmatu, v kterém jsme zajetí a věřím tomu, že ty změny se dělají, že k ním dojde skokově zase. A já už delší dobu přemýšlím o tom, proč vlastně většina kandidátů na prezidenta si plete prezidenta s premiérem. Jo, protože ten prezident skutečně, jak si řekl, je funkce, která má mnohem spíš symbolický charakter. A možná by se ty kandidáti měli podívat do ústavy, co vlastně povinnosti prezidenta nebo pravomoci prezidenta jsou. Že jo? Jsou to ty soudci, jsou to obecný pardony, jsou to věci, které se týkají České národní banky, pak je to mezinárodní vystupování, mezinárodní smlouvy, takže přesto, že některý kandidáti si to pletou s tou exekutivou, tak tam je obrovský prostor na to, aby ten prezident šel příkladem, což je asi nejdůležitější v dnešní české společnosti. Protože někde jsem to buď viděl nějaký interview nebo čet, že říkali nějaký děti, no a proč já bych se měl chovat nějak, jako když pan prezident se chová takhle a onak. To je to nejhorší. No. Takže budu ti držet palce. No. Děkuji moc. A já bych možná, asi náš čas se chýlí ke konci, abych možná na závěr řekl něco zase nepopulárního o těch hodnotách. Přijde změna, prostě přijde ten kolaps a doufáme, že to bude ta změna k lepšímu, že to dokážeme. A já jsem přesvědčen o tom, že abychom to dokázali, tak si musíme být vědomí té jedné klíčové hodnoty pro moderní civilizaci a to je právě svoboda. A já vnímám, že pro spoustu lidí to prostě nevypadá to důležitý, ale já jsem přesvědčen, že to je důležitý. Že pokud bychom neměli ochránit svoji svobodu, tak prostě tak by ten kolaps skončil skutečně špatně. A ten příběh teď píše celá Evropa, mimochodem. Je to tak. K tomu není moc co dodat. A jestli teda mohu, já bych tady na závěr přečetl krásný citát z své knihy. Velká společnost je taková, ve které muži sázejí stromy, o nichž vědí, že v jejich stínu nebudou odpočívat. Antický citát. A já děkuji moc za rozhovor. Já děkuji za pozvání.